team is so good and they work together so well that days when I thought we have explosion and children and running and action, I was fearing that this might take up too much time, perhaps we will run out of it. These days weren't difficult. Both me and the writer, we are all the three characters, just at age 30 and at age 30 something and at 60 something. I love them equally. Úplně na začátku asi toho celého námětu byla vlastně ta idea města, který je postupně stravováno nějakou katastrofou. Moje postava se jmenuje Hana, nedávno ovdověla a navíc během toho jediného dne přijde i o místo, takže to není zrovna dobrý den a navíc se začnou dít věci. Moje postava Silva má problémy se spaním, takže trpí insomnií. Do toho řeší vlastně, jestli vůbec je dobrá máma. Je to něco, co není úplně často spojováno, dejme tomu s regionem střední Evropy nebo s Českou republikou, že na tady takovýhle příběhy úplně jako není zvyklý okolní svět, že by od nás chodil. Doufám, že se nám tady tu ambici podaří naplnit a že to bude svěží vítr.